Chlapci, já skapím, mám gotov. Já ho žiním a to, jako, to mě bavilo, no. Ale to jsem mal obyčajný gameplay, to jsem nemal, toto. Kosi, já jsem nezebral tu zbraň. Chlapci, jdem vybavit botov, tak keby jste se uráčili potom do trezoru. No, já nemám vůbec zbraň, takže jsem našel teraz. A už ti jdu pomoc. Nemusíš, sere, ne. Kde jsi? Nebudem se pouštět do botov, keď jsem tu sám, lebo je tu boss a na... Já ti jdu pomoct, pak kazu. A na bossa mám málo municí. Da. Čo je to deal damage to enemy players for above? Čo to je? Že dát hráčům damage. Takže len damage. To koliko jich tu je? Já už nem. Nemám náboje, já jdem se pustit do fajtu. Okay, mám to. Vole, čo jsem našel, no ale nevím, či to bude stačit, mám uvidíme. Mám to tu, já jsem se, nemám to. Jdem do trezoru. Jdeme. Já mám 6 munice. Kámo, tento trezor. Aha. Dole. Fajn, ty si nemal skoro nič. OK, jsem nahýlený, můžeme jíst. Já ani zdaleka. Vidíte, fajtíte, hoši? No, já se to pomaličky po cestě k vám zabávám. Auto! Ne, odjíždí. Nevypadalo jak resistnul. Abaka z 2 kily. 6. Už 6. Ty už máš 6. Já 0. Že já nevím, co robíte, chlapci. Já nevím, co robíte. Počkej, mám tu vole koho. Abych asi ještě půjdu do safe. Alien, jsi v pohodě? Keď nič nehovoríš. Zas mi někdo vyžral to. Kill? Já jsem si... Jo, já taky. Dva. Musím za vám. Jo. Dobré, dostali ho šanci.
A konečně mám první kill. Ale nejde. A raz mi to nějak nejde. Ale když jsem hrál s tím, s Pepou, tak jsem mal killy, viď, Pepo? Jo. Ale raz prostě nějak... Já mám posledních 9 nábojů. Tak jsme měli nějakých 20 killů dohromady. No. Ale tak zjebil si to tak, že nie každý den se darí. Ano. Hmm. Tak je to jen pre relax, pre zábavu, aby jsme... Kámo, já jsem mal jeden den taký... Nábe, to a... Že zapol som hru a každú hru som nehral ani minútu, išiel som dole, tak od nervov som to vypol, radšej. Kam jdeme, Huši, kde ste? Repy, do čo chceš nábe, repy? Do pistolky potrebujem. To sú ty miny. Jo, jestli máš, tak jo. Vezmu rád. Chlapci, auto. Vďaka. To je naše. Počkat, na Ečku 105 se fajtí. Jo. Až aj 60. Tak jdem tam. Jo. Jako vážně jste ma tu nehali? Však jsem byl cez moc od vás. My tu máme fajt, ale... Ty kokso. Chápeš to, ne? Tak z tohto spravím, víš, jaký smutný klip. Normálně jsem vás viděl, jak jste se tu otočili, šli preč. A že parťáci. No, můžeš čakať. Někdo po mně střílí. A baka se chceš otevřít lambu. No, tenhle se k vám doplichtín. Ale mám nábojů dost, takže nepotřebujem. Mora. No. Kde jsi? Máš tam někoho? Jo, ano, Arko, takže. Já ho zabiju. Dobrý. Ještě jsem ti tam dal support v podobě krycí palby. Pozor, korunka u nás, korunka, ty co mají to trezor vylutěnej, tak jsou u nás. A baka, pojď, máš tu lámu. Čekaj, ale já ti kašlem na lámu, já vás hladám, že tě stěj. Tak počkej, já si bouchnu, já to mám v questu, jestli ti to nevadí. A dobrý. Jaká? A jinak tu palé vola do po mně zhora, takže bacha na snajpera. My tu máme vítězný to, co vydutili ten trezor. Kubo, pojď, stahuj se, jdou k nám, blíži se. Už to tady snajpí někdo. Jo. Jsou tamhle hore. Ten snajper je tamhle nahoře. A nevím, kde jdi. Tam. Krepí, nemotaj se mi tu. Tam je na té veži. Ano. Právě se snažím odklonit palbu. Chalani, my jich zabavíme víc z druhé strany. Kdo bude první? 110 jeden dostal. Ne. Dostal. Tam je za kamenem hore. Bakaz. Máš jich? Jak mám jich? Jo, to je blbec. Já jsem není tak daleko. Prej, hezky blbec! Jsou tu dva! Proč jsi tam nešli pomalejší? Až a načas jsi utěkal tak dopředu? Tak já jsem chtěl přilákat tu palbu na seba, ne? Jsou tam ještě dva, pozor! No, ty dáma. A pak já jsem živ má, prosím tě, jo. Já to. A pojď mi pomoct, napadneme jen z krídla. Čas, jsou tam dva, já běhají po celé ploche, co jsem viděl. Jo.
Oni ujížděj, ujížděj. Kámo, kde jdeš, čo robíš, to podvádzáš, hej. Jsem u vás. Dali jsme ho, alebo čo? Tamhle skáče, tamhle skáče. Tamhle je víc, ale. Dvanáct. Kámo, naslepo jsem ho trafil. Kto tu po mne strýla? Niekto tu je hore! Kámo, tá stav... Ko... Čo? Co sa stalo, Abakaz? Kámo, tá stamina nie, ani bože, tak ma sere! Keď sa chceš rozbehnúť, nemôžeš, lebo nemá staminu. Dobre. Jeden je tady! Tam sú všetci traja za tým kopcom. Mám něčí kartu. 110, se mnou s tím. Moju kartu máš asi. A kde je Rebus? Tady je druhý. Tam je z boku. Dobrý, 57. Tady ještě půjde. To je tamhle Rebus, tamhle Rebus. Někde ho Rebus mě tabaka. Jo. A musím zabít tady to. Počkej, já musím zapomínat. Repiju, no, proč on tam je furt tady repiju, on tady furt je. Já vím. Nevím, keď je, ale je tu. Pepo dobrý. Ne. Ale kde jsi? Idem si pre svoj loot. Počkejte, ale máme tam enemy a jeden je vzáde. Asi mě zvímete, podle mě. Kde jsi? To střílíš ty, Kubo? Nie. Já ho jdem oživit. Já mu jdu ze zádu. Stoj, nejí psa, nejí psa. Auto, auto! Nad váma a pod váma auto, nad váma. Jo. Pozor! Já tam budu do rifta, no, budu asi light. Kámo, repi, kde si? Po mně sniper, po tam jsi sniper tady je. Utíkej, repi, asi. Já jsem dead, hoši. A zas? Nemám ani na oživeně. Ty zas, ty vole. Všichni tři jsme mrtví, jo? Nah. Jo. Tak se plastel, aspoň jsem hore. Jsou tady další tři.